Mimochodem to vaše ježdění na místa, jako jsou koncentrační tábory nebo místa, kde se probíjela skupina bratří Mašínů na svobodu. Jak vám to trpí doma? Tak partnerka to trpí, ono jí to baví, nebo aspoň jsem přesvědčen o tom, že jí to baví, ale má takové hrozně pěkné heslo. Já si vždycky dokážu najít i v blízkosti těchto míst něco pěkného. A ten výlet nikdy není jenom k jednomu určitému místu. Například, když jsem si fotil věznici v Braunau, kde Adolf Hitler sepsal Mein Kampf, která dodnes je skutečně funkční věznicí a tam žádná pamětní tabulka není, což naprosto chápu, tak jsme zároveň zjistili, že to je velmi pěkné městečko. Je pravda, že u toho již změnil viaduktu, kde byl postřel Milan Paumer do břicha, tak tam nic pěkného v okolí není, to je pravda.